Matyše, tak já bych ti představit našu kapelu. Denis, basová kytara, solová kytara Zdena, bicí Adam, já jsem Pavel. Asi tak něco bych řekl ke vzniku. Vznikli jsme teprve minulý rok, v roce 2011. V únoru. Má to takovou dobrou historku, že vlastně bubeníka jsme našli přes inzerát, kde si to přečetl jeho otec na záchodě a tak to vlastně celý vzniklo. Můžeš blíže popsat váš styl? Tak ten hardcore, vlastně chceme hrát něco i tvrdšího a některé písně jsou třeba jako pomalejší, melodičtější. A vlastně chceme to hlavně tu hudbu postavit na kytarové hudbě. A to je tak asi zhruba všechno a lidi, jestli chcou, tak si nás určitě najdou někde na koncertech a tam to tam poznají sami, co tak zhruba hrajem. Je to tak jinak řečený rock vlastně. No, dá se říct, že je to jako takový rock. No. Srovnal bys to jako nějaký kapela? Tak ty naše inspirace, ty jsou takový různý právě, že tak v těch tvrdším kapelám třeba hodně nějaký písničky mají podobný Rammsteinu, pak nějaký třeba ty písničky tak podobný zase k Nirvaně a k punku asi obecně. My vlastně každý jakože máme trošku jiný ten styl a tak nějak to kombinujeme dohromady. Většinou vždycky, když jsme někde hráli, tak jsme byli jakože je to hrozně rychlý a že punková skupina. No. A my si nemyslíme, že je to punk teda. O čem zpíváte? Tak, my zpíváme tradičně o lásce, to je takový nejlepší téma asi, že? O vztazích, ale aj úplně něco nemá úplně jakože smysl, spíš to tak, aby tak znělo aj. Ale tak, takový běžný témata, no. A žádná snaha o poselství nebo tak něco? Ne, poselství jako... Poselství je takový, že si má člověk užívat život. Politicky zaměření nejsme a náboženský taky ne nějak zvlášť, takže co bychom posílali, prostě ať se ti lidi to hudbou baví, no, asi tak. Snažíte se hrát v menších klubech nebo někde jinde? Vlastně od toho vzniku, co jsme vznikli v 2017, tak jsme měli 9 koncertů a většinou hrajeme jakoby v klubech, no. Že na nějakým větším festivalu jsme hráli jednou, vlastně dvakrát. A většinou jsme vždycky chytli blbý časy. Takže většinou hrajeme v klubech, no. A teď se vlastně chystáme... Prorazit na Majáles. No, prorazit na Majáles a... Pak uvidíme, jak to půjde dál, no. Třeba nějaký v létě se zadaří a podíváme se na nějaký letní festival, no. Takže přes to léto ty kluby zase už tak nejfrčí. Takže přes zimu spíš kluby a přes léto se pokusíme nějaký ty festiáky tam nahnat a tak. No, zhruba s koncem dubna jsme byli ve studiu a jsme snažili se nahrát ty písničky, co vlastně hrajeme na koncertech. Už je konec dubna, ještě není. Teď je půlka dubna. Tak je půlka dubna. Tak, konec března jsme byli ve studiu. A vlastně teď ty písničky nějak tak vydáváme pomale, no. Tak jestli lidi chcou, tak se nás na Benzonu určitě si můžou všechny poslechnout. Nebo na Faceu. Na Faceu a... Máme plán určitě udělat někdy do budoucna videoklip, třeba někdy přes leto nebo tak, takže pak určitě zase lidi poznají na nějaký jiný strany, než jenom z koncertu, tak viděl třeba, jak jsme schopni nahrát klip. Chcete se i nadále hrát stejný styl, nebo se pokusíte někam posunout? Asi nevím, my zatím ten styl asi co hrajeme, objevujeme spíš, že my nejsme zatím nějací profici velcí. Ale do budoucna třeba se to nějak změní, ale to bude určitě trvat několik let. Pak třeba, když přijde nějaká nová doba, tak začne hrát něco nového, ale myslím si, že ne. Já si myslím, že na těch nahrávkách, co máme třeba
z minulého roku a co máme teďka, takže ten posun je hodně znát, jakože ten hudební a tak. Nějaký konkrétní důvod, proč zpíváte anglicky? Tak konkrétní důvod vlastně je, že... Nebo on není konkrétní, ale posloucháme většinou cizí kapely než český a ta angličtina je lehčí jazyk, je taková zvučnější a jí není tak náročná jak čeština, proto je anglický název a to s tím všechno tak souvisí. Má název nějaký zvláštní význam, nebo jste ho volili jenom tak náhodou? Tak cheap drills jako levné zrušení, to fakt nemá význam, to je prostě, aby to oslovilo. Většina začínajících kapel má problém sehnat zkušebnu, neměli jste takové problémy? Ze začátku jsme měli problémy, že jsme vlastně zkušebnu měli v mém pokoji, pak jsme se přestěhovali do takového, dá se říct, kůlny. A vlastně poslední zkušebna naše nejlepší asi v domě u mých prarodičů a tam si myslím, že tam vznikl náš úplně styl a tam docela hrajeme. Je tam legrace, je tam příjemně, akorát v zimě tam je zima. A v letě je horko. Kde si vás můžou lidi poslechnout naživo? Tak nejčastěji hrajeme tak tady v okolí, kolem Brna, Býteše a tady v Meziříčí a tak. Ale teďka se vydáme třeba až do Břeclavy, hranicím dolů. Tak my to bereme tak nějak, kde se zadaří, tak tam hrajeme. Chceš něco vzkázat fanouškům? Našim fanouškům bych chtěl vzkázat, že náš basák, tady Denis, má obrovský penis. A jinak poslouchejte nás a čekujte Benzone, Facebook, YouTube channel. Co ještě máme? MySpace? Máme MySpace? MySpace máme. Akorát je trošku neaktuální. To takto ne, MP3. Přidáváme nový videa, nahrávky, všechno. Jedem. Tak jo, díky za rozhovor a ať se vám daří. Just believe in night, pray.
protože každý nějaký jiný. Volský Voko má rád Pavel. Zde nemám rád Míchaný. Já mám rád všechny. A Adam, pak rád Vajíčka. Jo, Vajíčka jsou super. No, mám z nich stračku. Jsi tak, no. No, no.